Jaké jsi prožil dětství a jestli myslíš, že to mělo na tvoji profesionální kariéru nějaký vliv, to, jaký to dětství bylo? Tak dětství, moje dětství bylo šťastné dětství, byl jsem takový klasický dítě naší doby, že jsem neustále lítal venku před barákem a bydleli jsme v bytovce, takže takový menší sídliště to bylo, takže kolem spousta kamarádů a neustále jsme byli venku a mastili jsme všechny možné sporty, ať už to byl fotbal, tenis, v zimě jsme samozřejmě vytáhli hned hokejky, ať to bylo na ledě nebo jenom bendis vlastně, takže pořád jsme co dělali na schovku, furt jsme lítali kolem baráku a to si myslím, že mi pomohlo hodně v té pohybové části, kdy lezli jsme po stromech, opravdu dělali jsme všechno, jakoby, dá se říct, děti naší generace, co teď se mi zdá úplně jakoby běžný není. A není výjimka, když se teď setkám i s tím, že děti mají problém třeba udělat kotoul a podobné věci, což pro nás bylo vlastně automatický, takže to dětství bylo hodně takový živý a nebo živelný bych řekl a neustále v pohybu. Samozřejmě nebyla taková technika, jako je dneska, nemělo nás moc co rozptylovat, ale nevím, jestli to bylo jenom v tom, protože my jsme opravdu měli radost z toho, že můžeme být venku. A první, co bylo, když jsme přišli ze školy, že jsme mazali ven a až když nás vlastně rodiče zavolali, tak jsme běželi domů a řešili jsme, co bylo doma. Takže vzpomínky na dětství jsou fajn a neměnil bych. A myslíš, že třeba ten rozdíl mezi dneškem a dřívejškem, když prostě jste byli s bráchou malý, jakože i co se týče toho tréninku, že jste třeba tolik netrénovali, jako se trénuje dneska a měli jste víc ty aktivity jako mimo ten trénink sami, samovolně, že to je, jako je v tom rozdíl, cítíš rozdíl, když vidíš teďka to třeba u svých dětí? Já jsem si zase na druhou stranu říkal, kdybych třeba trénoval víc, než v té době jsem trénoval, jestli by mi to třeba pomohlo, jestli bych dosáhnul prostě někam výš a byl bych třeba úspěšnější, ale to už si člověk nedozví. Každopádně říkám, my jsme zase jako neleželi doma a dělali jsme jiné věci, byli jsme neustále v pohybu a mě svým způsobem si myslím i dost pomáhalo to, že jsem většinou byl s bráchou, který je starší a všichni ty kamarádi byli spíš jeho než moji, takže většinou jsem byl ve starším kolektivu a se mnou se to tak nějak táhlo v tom mládežnickém věku, kdy jsem většinou ten fotbal vlastně hrál vždycky o něco vejš, než kam jsem vlastně patřil, takže možná i to mi trošku pomohlo se tak nějak protlouct a vydobít si to sám, ale nedokážu posoudit, jestli víc nebo méně tréninku je nějak určující pro tu... Další otázka teda, jak vzpomínáš na svůj první profesionální start ve fotbale, protože pokud se nepletu, jak to bylo v 18 letech, tak jak na to vzpomínáš, protože dneska to není úplně jako řekněme standardem, že by nastupovali takhle mladí kluci do profi fotbalu? No, já si myslím, že ten můj vývoj nebyl úplně jakoby nějaký urychlený a vlastně, když jsem přestoupil do Mladé Boleslavy někdy v mládežnickém věku, v žákách starších tuším, tak jsem celou dobu tak nějak jako nastupoval, ale pak, když jsem přicházel do dorostu, tak najednou přišlo období, kdy mi tam řekli, že asi moc hrát nebudu a musel jsem jít pryč, což pro mě v tu dobu jakoby bylo překvapení. Šel jsem zpátky na hostování tady vlastně do Staré Boleslavy a až po návratu z toho hostování jsem začal hrát pravidelně jakoby v dorosteneckých kategoriích a dostal jsem nějakou první pozvánku snad i do mládežnického nároďáku, ale nebylo to úplně takový, že bych byl nějaký extra talent, který je posouvaný a hodně brzo hraje. A pak to spíš bylo ovlivněné z mýho pohledu tím, že přišla nějaká nabídka. Mám takový dojem, tehdy to byl Xaverov, který byl v druhé lize a že by mě vzali. Na základě toho jsem dostal opravdu v 18 letech svoji první smlouvu, takže
vlastně jsem se mohl začít považovat za profíka a začal jsem trénovat i s A týmem dospělých a ten start samozřejmě to pro mě byl velký skok a byl to neskutečný v tu dobu fofr, ale byl jsem rád, že tu šanci můžu dostat, ale věděl jsem, že ještě hodně práce přede mnou, abych byl jakýsi pravoplatný člen toho mužstva, mohl se považovat za hráče opravdu jakoby profíka ze vším všudy, takže nejenom tím, že jsem dostal smlouvu, ale že i nastupuju a že se mě týká všechno okolo, takže byl to velký skok, ale jsem rád, že jsem tu šanci měl a dneska vlastně už můžu říct, že jsem ji využil. Uh-huh. A říkal jsi, že jsi nepatřil v dorosteneckých kategoriích mezi ty top hráče, co jsi musel dělat pro to, aby se ale právě dneska ve 37 letech měl možnost ještě jakoby být stěžením článkem základní sestavy Boleslavy. Já nevím co se úplně změnilo, ale ty reprezentace 15, 16, 17, 18, jako jsou dneska, to mě úplně míjelo. Já jsem vlastně byl poprvý pozvaný až do reprezentace U20 a to ani nevím, jak to vzniklo, asi, že jsem začal už opravdu s tím A týmem, ale ani tam jsem nebyl nějaký jako základní kámen, byl jsem tam prostě nějaký 18. člen toho kádru a tam se to možná zlomilo v tom, že to je samozřejmě věc, na kterou nikdy nezapomenu, jsme hráli v Itálii a vyhráli jsme 2-0 nad výběrem vlastně Itálie a já jsem dával 2 góly a to byl jako asi největší zlom, kdy se o mě začalo trošku víc mluvit i asi v zákulisí a v zápětí přišla nabídka z Jablonce, takže tam už samozřejmě, nebo takhle vždycky to bylo braný, takže nějaký potenciál fotbalovej mám, ale úplně jsem nějakým způsobem nevyčníval a jak říkám, ani začátek vlastně v Jablonci v první lize jsem neměl vůbec jednoduchý a první start jsem si připsal opravdu, když už jsme byli zachráněni a už de facto nic nešlo, takže tu ligu jsem začal hrát až trošku později a možná jsem potřeboval i asi fotbalově vyzrát a všechno se to tak nějak sešlo, takže nemyslím si, že bych dělal něco extra navíc, ale asi jsem potřeboval i trošku změnit to myšlení, i dostat trošku jako možná třeba takovou facku, že do té doby to šlo, dá se říct, de facto skoro po másle, až říkám na tu jednu sezónu, kdy jsem musel jít, ale pak už jsem zase většinou byl v těch dorosteneckých mužstvech ne že lídrem, ale důležitým článkem toho týmu a v těch dospělých to tak nebylo a to mě trošku probudilo a musel jsem si to asi srovnat v hlavě a potom samozřejmě zase hostování zpátky v Mladé Boleslavi v druhé lize mě nějakým způsobem nakoplo a dá se říct, že trošku jako vystřelilo do toho velkého fotbalu. Mm-hmm. To jsem se právě chtěl zeptat, jaký to je pro mladého kluka, když vlastně si přestoupil do Jablonce, že jo, pak ještě předtím v Boleslavi a bylo to takový, že si nenastupoval pravidelně, což může mnoho těch mladých kluků demotivovat, může dojít k tomu, že třeba jako se na fotbal vyprdnou nebo skončí v nižších soutěžích. Co jakoby se odehrává v hlavě mladého kluka, když vlastně nenastupuješ pravidelně, ale chtěl bys, než když čekáš na tu příležitost, vlastně než přijde. Tak obecně se to ví, že ten život fotbalisty, na ten si asi nikdo moc nestěžuje, ten je opravdu fajn, když se to podaří a všechno vychází, jak má. Nejinak tomu bylo i u mě. Já jsem byl šťastný, že můžu být vlastně ten sportovec a odpracovat si to svoje na tréninku a potom se vlastně už věnovat jenom sám sobě. V tu dobu jsem byl ještě sám, takže byl jsem, nechci říct úplně odhodlaný, prostě, že zamakám a samozřejmě chvíli jsem byl taky možná uražený, že nedostávám šanci a čekal jsem, že bych ji mohl dostat, ale ta doba byla trošku jiná. Já jsem v té kabině, dá se říct, ani nedutal, protože tam byly velký persony a ať už můj nynější trenér Joška Weber tehda přišel vlastně do Jablonce na hostování,
Petr Kouba ze Sparty, opravdu velký jména prostě. A to byli dospělí chlapi a mezi nimi jsem byl já, takže samozřejmě ze začátku jsem vykal, když mi povolili, abych jim mohl tykat, tak jsem nějak se moc neprojevoval a byl jsem rád, že tam vůbec s nima můžu být a nikdy mě nenapadlo, že to zabalím. Oni byli taková ta inspirace, že bych chtěl být jednou jako oni a dělat na tom, takže myslím si, že v tomhletom mě to dalo skvělou jakoby lekci do života, že jsem neměl nic zadarmo, protože jak to vidím dneska, tak ty mladí kluci dostávají opravdu hodně příležitostí a to za nás nebylo, za nás byl 2-3 mladí v tom kádru a to bylo moc a když už někdo nastupoval, tak to většinou byla hodně velká vzácnost a dneska z mýho pohledu to je jejich největší devíza, že jsou mladí a že většinou tady všichni na ně nahlížejí, tak že do budoucna třeba za ně můžou dostat nějaký peníze při přestupu a podobně a ta kvalita kolikrát ani nemusí být taková, takže já jsem rád, že jsem tu dobu zažil, i když neříkám, že to pokaždý bylo příjemný a člověk tam byl opravdu někdy utáplej, dostával pěknýho čouda, ale jak říkám, do života si myslím, že mi to pomohlo a neměnil bych. Pak nastalo období, kdy jste postoupili z Boleslaví do první ligy, pak jste začali hrát evropský poháry, ne? Tu další sezónu, pokud se nepletu. Pozvánka do seniorské reprezentace, až přestup do Readingu, tak co tohle období, jaký bylo, protože to bylo asi zase úplně něco jiného oproti těm rokům předtím. Tak jednoznačně, tak tam ten první impuls byl ten, jak jsem říkal, nenastupoval jsem v Jablonci, nedostával jsem vůbec šanci za pana Paličky a ten pravděpodobně ve mně nic neviděl, takže dá se říct, že s lehkým srdcem mě poslali do Boleslavy. Já jsem se vracel vlastně do známého prostředí a byla to tehdy druhá liga. Věděl jsem, že tam nějaké ambice jsou, že bychom se mohli pokusit o postup, ale v tu dobu já jsem byl rád, že můžu nastupovat a neřešil jsem úplně, jestli se bude postupovat, nebude. Pro mě bylo zásadní to, že hraju pravidelně a nějak si to sedlo, začalo se nám dařit podařilo se nám postoupit a v ten moment, kdy se podařil postup, tak mě vlastně končilo hostování. Měl jsem se vracet zpátky do Jablonce, ale naštěstí Boleslav měla opci podepsanou, takže v tu dobu vlastně skončil pan Palička a přicházel pan Rada do Jablonce a ten mi volal, že bych se měl vracet a že samozřejmě šanci dostanu a v tu dobu já už jsem vlastně si myslím, že poměrně dost pomohl tomu postupu a ta sezóna pro mě byla velmi podařená, takže už se o mě asi vědělo i jakoby by v lize a člověk si to vykopal, tak přišla nabídka z Boleslavy, jestli nechci se vrátit zpátky na ten přestup a já jsem to viděl jako lepší řešení, než přijít a vybojovávat si tu pozici, protože přece jenom v té Boleslavi už jsem nějakou pozici měl vybudovanou za tu celou sezonu druholigovou, takže jsem se radostí přijal a ačkoliv v první sezónu jsme se zachraňovali a někdy v předposledním kole, jestli se nepletu, jsme měli definitivu jakoby jistoty další sezony v lize, tak přece jenom byl to můj první soutěžní ročník v lize, kdy jsem pravidelně nastupoval a byl to velký zážitek, chodilo spousta lidí v Boleslavi a věřili jsme, že další sezona už byla lepší a co čert nechtěl, nám se zadařilo opravdu velmi, když samozřejmě bylo to taky zapříčiněno tím, že vedení přivedlo dost hráčů nových, kteří nám pomohli, ať už to byl Mára Kulič, Radim Holub, opravdu se tam sešla skvělá parta a podařilo se nám dostat do předkol poháru a nějakým zázrakem jsme se přes ně prokousali, ačkoliv jsme hráli kvalifikaci Ligy mistrů, tak jsme vypadli z Galatasaray Istanbul, což byl jako opravdu velký soupeř a ta kvalita byla veliká. Pak jsme šli hrát to finálové předkolo s Olympiquem Marseille a
to v té době byl neskutečný zážitek a nám se nějakým zázrakem podařilo vyřadit. Postoupili jsme do základní skupiny a myslím si, že možná ani do dneška to není úplně doceněný, jak moc velký úspěch to byl, protože z Mladou Boleslaví vyřadit Olympique Marseille a v té době tam nastupovali hráči jako Nasri, byl tam Frank Ribery, takže neskutečný jména. Nám se to povedlo. Další sezonu se nám povedlo něco podobného. Vyřadili jsme italský Palermo a říkám, tam už jsem hrál takovou z mýho pohledu docela zásadní roli v tom týmu a pak jsem byl vlastně i kapitán a přišla pozvánka do nároďáku a to bylo něco neskutečného, protože o tom jsem ani nesnil a jako z Mladý Boleslavy se dostat mezi hráče, co tam byli, Tomáš Rosický, Honza Koller, Marek Jankulovský, Tomáš Vifoluši, jo, to bylo neskutečný a jako tam bylo minimum hráčů z České ligy, takže to byl opravdu neskutečný úspěch a zážitek pro mě a jsem jako nesmírně šťastný, že jsem tu dobu zažil a všechny tyhle hráče, protože to bylo úžasné s nima být jenom na tréninku, takže se člověkem to samozřejmě nějakým způsobem zamává, ale většinou, když jsem takhle přišel, ať už nově do Jablonce, nebo potom jsem se dostal do té reprezentace, tak většinou jsem tam byl takový spíš v ústraní, protože většinou tam byly prostě velký jména, člověk se tam musel rozkoukávat, ale myslím si, že to nějakým způsobem aspoň ukázalo, že tu cestu, kterou jsem šel, že jsem jí šel správně a tímhle tím jsem byl jakoby odměněn. Mm-hmm. Tak cestou jsi šel správně, protože se píše, že po těchto sezónách, než jsi přestoupil do Redinku, takže byl zájem třeba Liverpoolu a takových týmů, co já jsem. Co říkáš na to, když přestoupíš z České republiky do Anglie? V anglickém fotbalu se říká, že je poměrně náročné, jak to vypadalo z pohledu tréninkového procesu. Když to srovná s Českem teď, dřív? No, pro mě to bylo ještě hodně specifický v tom, že jsem přestupoval v zimním období, kdy vlastně v Anglii není žádná pauza a já jsem tady byl podovolený, takže já jsem začal vlastně podzimní část Mladý Boleslavy. Už nějakou dobu se spekulovalo o tom, že bych k nějakému přestupu jako asi měl směřovat a potom byl jeden hodně vydařený zápas vlastně za národě, kdy jsme hráli v Německu a my jsme zvládli kvalifikační utkání. Shodou okolností se mi podařilo dát i góla, ale je pravda, že v tu dobu se hodně spekulovalo, že půjdu někam do Německa. Takže já jsem vlastně ani se nějak nepřipravoval na tu Anglii jakoby jazykově, protože ve škole jsem měl němčinu a spíš jsem si myslel, že to bude směřovat do toho Německa. Nicméně pamatuju si, těsně před Vánoci mi volal agent, že pro mě má vánoční dárek a jestli jsem připravený si to vysechnout, jestli sedím teda, tak mi to zmínil. Musím říct, že v tu dobu já jsem žádný klub jako Reading neznal. Samozřejmě člověk měl povědomí, ale tohle pro mě nebyl úplně známý klub a řekl mi, že tam je velký zájem, že by se chtěli setkat a že to je hodně blízko. Takže hned jsem začal samozřejmě sondovat, o co se jedná, jak si stojí, jak to vůbec vypadá, kde to vlastně vůbec leží a podobně. A během, dá se říct, 14 dnů jsme se potkali, nejdřív v Praze, potom jsem letěl do Anglie, tam proběhla zdravotní prohlídka, všechno jsem se tam prohlídnul, stadion a hnedka podpis smlouvy, tisková konference a ten přestup byl takový poměrně jakoby potom šup-šup. Takže já jsem začátkem ledna letěl do Anglie s tím, že už budu vlastně se zapojovat s týmem. No ale jak víme, ta přestávka tam není, tam se jede vlastně neustále a já jsem byl nějaký 3 týdny mimo, ačkoliv člověk samozřejmě plně se neválel, ale nebyl to ten klasický trénink. Takže ten úvod byl hodně těžký a hodně jsem funěl, když pominu to, že první, co mě jako hrozně zaujalo, když jsem tam přišel,
šel jsem trénovat a dvakrát jsem podklouznul a hned mě poslali pryč, že musím si dojít vzít jakoby kolíky, že v lisovkách jako v žádném případě. Tak jsem na to nejdřív tak koukal, ale to tempo ze začátku je opravdu i po té pauze bylo, jako jsem si říkal, no tak to jsem zvědavý, jak tady budu fungovat, ale postupem času si na to člověk samozřejmě zvykne a tam se jede, dá se říct, vysoká intenzita, ale ne zas takový jakoby objemy, takže my většinu jsme dělali hodně, hodně na hřišti, malý hry 2 na 2, 3 na 3, to byla převážná část té náplně a nějaký běhy, který jsem pak poznal tady, nebo vlastně do té doby v Čechách, který jsem poznal a potom po návratu zase, tam se moc nekonali, takže, nebo de facto vůbec, takže tam spíš intenzita, menší časový úseky, ale výživný to bylo a samozřejmě trénovali jsme taky pod dohledem různých těch sportestů a podobně a člověk natrénoval toho taky dost a žádný dlouhý běhy tam moc nebyly, takže člověka to samozřejmě víc bavilo, protože byl neustále v kontaktu s balónem, byly to takové ty zápasové situace. Ačkoliv to bylo hodně, hodně náročné, to musím uznat, ale jak říkám, člověk si na to postupem času zvyknul a i díky tomu potom, že v té sezóně se často hraje sobota, úterý, sobota nebo prostě třikrát týdně, tak ten tréninkový cyklus není takový, ale všechno se to směřuje k těm zápasům a člověk se musí vyždímat na zápase, takže jakmile to zvládáte v zápase, tak v tom tréninku to úplně jako extrémní není. Takže, A starali se o vás třeba z pohledu regenerace víc než tady v Čechách, nebo nabádali vás k tomu, vedli vás k tomu víc než třeba se tady to dělá v Čechách? Tak musím říct, jak jsem byl zvyklý tady v Čechách a i od těchto starších hráčů, člověk měl rád po tréninku, že si zalez do sauny, jo, potom samozřejmě do studený, no tak samozřejmě tam, když já jsem přišel, tak tam sauna neexistovala, to tam vůbec jako nebylo, ale ty icebáty, tam, na to se tam jede jako hodně, to jsme tam měli opravdu velkou takovou vyšší vanu, kde bylo možné si regulovat vlastně teplotu a po každém tréninku se tam chodilo, většinou tam to nebylo úplně řízený, ale po každém zápase jsme museli pod dohledem vlastně kondičního a chodili jsme většinou 2 minuty do studený, 2 minuty do teplý, třeba 5krát po sobě a opravdu tam u nás stál se stopkama, že ta ledová voda hodně pomáhá, takže v tomhle tom byli hodně důslední, ale jako nějaká výřivka nebo něco takového, to tam jsem nezažil a hodně se tam jede opravdu na tu studenou vodu. Mm-hmm. Super. Tak jak ty asi regeneraci bych řekl, v tuhle tu chvíli navážu další otázkou. Co děláš proto, protože ve svém věku pravidelně nastupuješ do základní sestavy, jsi furt jakoby lídrem toho týmu. Co musíš dělat pro to, aby to takhle jako furt bylo, aby si stále jako byl v takovéhle kondici, děláš něco víc třeba oproti jiným, nebo naopak děláš něco jinak, než si dělal třeba dřív, abys prostě furt byl v kondici a furt byl prostě mezi těma top hráčema? Tak já musím říct, že možná jako jsem dostal do výjimku to, takovou tu obecnou vytrvalost, že s tím jsem nikdy neměl problémy a to jsem nějak extrémně jako nemusel se chystat, takže když samozřejmě člověk to vnímá, ten fotbal začíná být čím dál tím víc dynamický, hodně atletický, ale tam svým způsobem jako pro mě asi je trošku výhoda té mojí pozice, že ty dynamický hráči většinou jsou spíš na krajích a myslím si, že to tak bylo celý život, co jsem hrál a nejinak tomu je i teď, že jsem byl využívaný spíš kvůli nějakému přehledu ve hře a improvizaci, provedení prostě, že to nebylo úplně tak postavený na tom, že budu někde úplně extrémně sprintovat a takže ta hra se pro mě úplně tolik nezměnila. Nicméně vždycky jsem si říkal, člověk, když pak je starší, třeba může dostávat nějaký úlevy a podobně, ale je to přesně naopak. Bavil jsem se tak i vlastně s koučem, že říkal mi, jakmile začneš mít úlevy v tréninku a nebudeš dělat všechno, tak potom ten tým ti nebude tolik věřit a nebudeš moc být ani na tom hřišti. Takže
musím vždycky samozřejmě všechno poctivě otrénovat jako všichni ostatní a do kavády to stačím zvládat a ty trenéři uznají, že na tom hřišti můžu být platný, tak to zatím je a nic extrémně, navíc se musím přiznat, jako jsem neměnil ani když jsem byl mladší, ani teď. Jediný, co člověk samozřejmě vždycky po tom utkání snažím se prostě, si myslím oproti tomu, když jsem byl mladší, dostatečně spát. Mm-hmm. Myslím si, že hodně spánku, nebo aspoň mě konkrétně pomáhá. Dá se říct, že klidně kolem 10. hodiny chodím spát, prostě abych měl dostatečný množství toho spánku a to mi prozatím jako dostačuje k tomu, abych mohl fungovat další den a samozřejmě někdy člověka to bolí a ty přípravy, ale to nebylo příjemné ani když jsem byl mladší, ani teď, ale říkám, dokud to zvládám, tak můžu fungovat, takže samozřejmě manželka se o mě stará v tom smyslu, že nějaký přírodní produkty vždycky se mi snaží dávat, ať už to jsou různý masti či kapky, všechno samozřejmě většinou konzultuju s doktorama, aby nebyl nějaký problém potom třeba s dopingem a podobně, ale nic extrémního to není, že bych něco navíc si dával, nebo to určitě ne. To byl David Lafata, ten dokázal usnout jako v každý volný moment, takže my jsme jeli někam autobusem, ten hnedka spal na hotelu, hnedka si šel lehnout, takže a nenadarmo byl takový kanonýr a vydržel taky spoustu let, takže možná i díky tomu jsem si uvědomil, že v tom spánku by mohl být nějaký aspoň menší klíč k úspěchu. Ještě jednu otázku mám, nebo dvě, protože jsi říkal, že jsi hrál s trenérem Weberem jako hráč a teďka je to tvůj trenér. Jaký to je, když vlastně jako byste spolu byli na hřišti jako hráči, v současný době tě vede jako trenér. Máte spolu třeba jiný vztah, než jsi měl s jinýma trenérama, díky tomu jste spolu hráli, anebo třeba vtahuje tě víc do toho, že by potom chtěl třeba trošku jiný věci, úkoly, jako prostě zkušeným hráči, než třeba chce po jiných? Tak já vím, že když jsem se dozvěděl, že k nám jde, tak jsme si hnedka volali samozřejmě já jsem se ho ptal, jak by si představoval, aby to fungovalo. Někdo to nemá rád, zažil jsem už taky takový případy, kdy mi kluci říkali, že s někým byli v týmu jako spoluhráči a potom je začal trénovat a přáli si, aby třeba mu vykali a podobně, takže asi bych s tím taky neměl problém, kdyby si to vyloženě přál. On mi hned na úvod řekl, že v tom nevidí problém, že všichni vědí, že jsme spolu v tom týmu byli a že by to bylo vyloženě umělý, takže to jsme měli hnedka vyjasněný a potom samozřejmě cokoliv bude mít, takže si mě vždycky bude chtít zavolat a aby jsme spolu komunikovali a myslím si, že ta spolupráce zatím jakoby je nastavená velmi dobře a když je cokoliv potřeba, tak ať už on nebo já nemáme problém přijít a promluvit si o tom, takže já to beru jako velký pozitivum v tom, že jsme spolu v té kabině byli a máme k sobě trošku blíž, takže když je jakýkoliv problém, tak si o tom můžeme popovídat a on mi to tak říkal, beru tě jako prostě svoji prodlouženou ruku v té kabině a nehledě na to, že ty hráči tě většinou jakoby berou, protože jo, přece jenom už člověk má něco za sebou a takže když je jakýkoliv problém, můžeme si sednout popovídat si o tom a stejně tak se snažím vystupovat vlastně já se všema klukama, když cokoliv je, nemám problém si s kýmkoliv popovídat a snažit se pomoct, takže myslím si, že to zatím je nastavený velmi dobře, zatím to tak i funguje a věřím, že to tak bude i do budoucna. Co plánuješ potom, až skončíš profesionální kariéru? Máš třeba plán, že bys chtěl taky jako se stát trenérem nebo se angažovat nějak ve fotbale v nějaký funkci? Abych se přiznal, jednu dobu jsem o tom přemýšlel, bavili jsme se i o tom, že bych dělal nějakou licenci a podobně. Nicméně já to mám v sobě nastavený zase tak, že dokud hraju, tak se snažím nechávat maximum pro to, abych byl na tom hřišti platný a abych mohl fungovat tam. A jak už bych se začal soustředit na něco jiného v průběhu toho, co jsem hráč, tak je mi jasný, že bych musel jednu věc aspoň trošku šidit a to nechci. Takže i když vím, že ty případy jsou a že
spousta lidí se to snaží skloubit, tak si myslím, že by to bylo hodně složitý a musel bych v nějaký moment prostě dávat něčemu přednost a to zatím nechci. Když samozřejmě mám dva syny, oba dva v Mladé Boleslavi hrajou v mládežnických mužstvech a tréninky chodím sledovat, když mi to čas dovolí a jednu dobu jsem se starším synem vlastně chodil, protože to tam asistent ze dne na den ukončil a trenér tam na ně byl sám, požádal mě, jestli bych mu s tím nepomohl, takže s tím problém nemám, člověk jako když říkám, když mu to čas dovolí, tak se zapojí, ačkoliv říkám, licenci žádnou nemám, ale snažím se, nebo snažil jsem se, když jsem tam s nima byl, předávat jim to, co jsem já vlastně za tu dobu slýchával a ať už to je soustředit se prostě, já nevím, na první dotek, různý pohybové věci a podobně a na druhou stranu snažit se i pochválit za ty dobré věci. Nevím, jestli bych v tom byl dobrý nebo ne, zatím to úplně rozhodnutý nemám, ale zatím to vidím tak, že bych se kolem toho fotbalu asi chtěl motat dál, ale definitivu zatím žádnou nemám, ani žádnou domluvu s nikým, takže až ten čas přijde, tak to budu řešit a uvidím, někam mě vítr zavede. Super. Já přeju, aby to bylo ještě co nejdýl na hřišti. Uvidíme.